Ano, je to tak. Je to tak a dneska, jak jsi se zmiňoval, Tomáši, prosím tě, dneska má můj mistr Chan narozeniny. Dneska mu je 131 let a jestli dovolíte tady všechny a především tady moji kamarádi Tomáši Spíkse, jestli by se mu mohl dát čest na jeho narozeniny. Dovolíte mi necelou minutu ticha. Minutu ticha? Já mu chci zaspívat. On je živý, on na nás kouká v nebi. Samozřejmě, zpívej, Dolary, zpívej. Je zapnutá klimoška, ale jo, dobrý. Hoi, hoi, šum, maj, kedy maj, chan. Hoi, můj, šu, dolari. Hoi, můj, šu, chan, kung fu, hoi, chan. Ký, hoi, ho, šu, mistr, chan. Zatleskejme mýmu mistrovi, prosím všechny!